Nazdar lidičky, vítám vás u dalšího, nejspíš posledního dílu naší hry Rise of the Tomb Raider tady s Larinkou. Já jsem Natla a nebudem to dlouho kecávat, ale jdem na to. Když se tady sednem k tady k tomu letomu ohníčku. Do jednostní body nejsou. Vylepšíme lučisko. Tak nejlepšíme lučisko. Tak vylepšíme tady pušku. Jsme zkoušeli, že jo? No tak to musíme napravit. Zkoušíme pušku. Holka, pušku do ruky. Pušku na záda. A ukáž. No. Tak to nevím, jestli s tím letím něco trefím. Ale uvidíme, třeba se nám to poštěstí, tak se vrátíme k luku. A k šipům. Tam ty jsou nejbezpečnější. Doufám, že jste viděli, minulou epizodu byla hodně akční. A bohužel asi už se blížíme ke konci, což... Vidíš. Jo, tady to bude hodně akční, já to vidím na brokovnici. Co děje? Vidím tady do zásob. Jasný. Wait. I have an idea. If I shoot the fireball when it's near the chopper, the blast might hit it. I hope you're right. Give us a signal. We'll be ready. Jasný, až dám signál. A pojď dolů. A teď počítám, že na mě schodí. Jo, už tady jsou. Trinitáci. Já si víc. Šmejdi jedni. A už tady něco pípá. Ty hajzle. Přebíj. No, tak tohle mi nevyšlo. Musím si dávat větší bacha na ty hajzly. Oni s těma samopalama jsou dost nebezpečný. Tak jo. Pojďte kluci z Trinity. Utíkej. Léčení. Ten je dole. Jsi taky. Skač, střílíš. Pojď, vyleč se. Vy jste který? Reload. Zapíchnu tě, hajzle. Přebíj, holka. Kde jsou trinitáci? Další helikoptéra. Já jsem připravený. A vidíte, jo? Já se snažím utíct. Není, nech mě vejít. Jsi ready? Tak pojď. Je to tu. Počkej, já nechci hořet. Tak ještě toho hajzla nahoře sem dám. Než ty ke mně dojde. Jsi taky?
Ach jo. Vešli náboje, to prdele, co se jí zač? Tak jo, musíme na šípa. Jak ne? Mám životů. Hej. Oj, jsou všude. Ale puška dobrá, dává to pěkný damage. Já mám si pozor, ale na tohle to jsem nedal fakticky, no tak jsem se sejmuli ty previty. Jo, už vydržím, už to už dám. Už snad zvládnu. Nabitý? Ne. Dobře, jsem dobrý. Na co snad na ní děláte ze mě prdel, ne? No, nejsem připravený. Nejsem připravený, jsem trošku umřel. Musím se schovávat. Se schovávat před těma jejich zbraněma. Touhletou helikoptérou. Nevidíš mě, viď? Já tu nejsem. Nejsem, nevidím. Nevidíš mě. Jo, sundali jsme ho. Co po mě tyhle ty buzeranti nevědí? Máme zbraně? Kolik jich tady je? Jeden? Tak jo, tak jsme zase běhli do průseru. Tak kluci. Jeden po druhým, jo? Ne. Já nemám náboje. No! Díkej! Vláda, utíkej. Nej. Chci se vyléčit. On zdraj. Tak je mrtvej. Doufám. Jde vedle. Tak, umřel. Jsem taky. Chci léčit, léčit máme dost. Ale klid. Ne. Tak jo. Ale klid. Je dobře. Jestli je nějaký ten loot. Že toho potřebujeme fakticky hodně. Že z tebe. Kdy tady ještě někdo? Do prdele.
Ježiš. Vás tady je. Jsem se, že už to bude všechno. Díkej, holka. A blízko je to dobrý. Tak pojď, a je po tobě. Ty slyším nějaký? A měl by být klid. A hoď, nechceš. Taky nech to, tak si jen tohle aspoň. Mám nabito? Mám nabito, tak kam jdem? Jdeme sem. Ježíš, Maria, ty hajzle. On mi sebral luk? Nechci tady hořit. Kde seš? Tak pojď. Tak jo, tak já utíkám, jo? Pojď. Já ti dám. Já ti tady umlátím, ty šmejde jeden. Tak umlátím tě, chápeš to? Já ti dám takovou bídu. Tam schovanej. Kde si nemám kam skrýt, ale... No tak mě sundal, no. Já ti to oplatím. Já ti dám šmejde. Čeští. Hej máš. Nejde. Jo, ty už to asi ničíš, jo? Tak jo. Já nejdu další tenhle ten hajzl. Nevím, si léčivo. A udělám si s tou bombu. A ti dám, ty šmejde. Nemáš. Tak, ale máš to nožem, ty šmulíne jeden. Co čumíš? This is not my destiny. I was meant for greatness. This was never your destiny. Your sister let you believe that. Duchu lidí? No, to je jasný. Jsme všichni věděli. Jsi prostě někde vám mluvili. Trinity killed your father. No, you're lying. He begged for his life. And when that failed, he begged for yours. You're wrong. Shut up. Just shut up. He was a pathetic man. Oh, I see, but no. I pitied him. I like to think his
His last thoughts were of you, Mara. Of how he drove you away. How he had failed you. He would have held you back. You should be thanking me. It's in your blood, Mara. You're a coward. Just like your father. You don't have it in you to make the hard choices. To jdi do prdele. Ty si tam chcítnej sám. Ukýke si. You're not worth it. Burn in hell. Přesně tak. A ujdeme nahoru. Co pak nás tady nahoře čeká? Zbraň? Mám. No pak jsme to vlezli. Anna, stop! Your men are defeated. Your brother is dead. No, that's what Trinity has wrought. Death, and that's all they'll ever bring. Give this up. I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go? When you're so close? I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it. Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world. Together. The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life. That's easy for you to say. You're not the one who's dying. But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human. They're coming. We're surrounded. The sword is not meant for the world! This is your chance, Lara. Everything I've done, everything you've done. Another Croft doesn't have to die for this. But I'm willing to. Well, I'm not. Please. I'm dying. This is my only hope. And then no! Destroy it. In all my years, I've met few as extraordinary as you. It's finally happening. My ending. I'm sorry. All I wanted was to make a difference. You already have. You already have.
My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name. Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are. Destroying the source was the right thing to do. I still feel like I let him down. I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch. I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made, I have to make my own. The myth of Katesh was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them, not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference. Tak prosím, tohle byl závěr Rise of the Tomb Raider. Já vám moc krát děkuju za sledování, za podporu této série, že mi tak občas trvalo to, než natočím nebo vydám video. A ještě nekončíme, protože máme tady DLC Baba Yaga. Tak se na ně určitě nějakou chvilku podíváme. A tohleto video ukončím, kdo chce, tak si může slídnout titulky a zatím se mějte. Takže nazdar.
Ničeho se neboj, já se vrátím. Anna. You said another Croft doesn't have to die for this. What did you mean by that? You killed my father, didn't you? Trinity ordered his execution. I couldn't do it. You're lying! I loved him. No! It's done. Good. What about Croft?